Pičus Hamar, Duchtej Ondus a dneska budeme natáčet. Jak jsem udělal to. No a prostě používám takovouhle věcičku. Čekat. Jo. Takovouhle. Sorry za ten výkyv, ale jo, kdo neviděl, a to jste ani nemohli vidět, tak na skládce jsem, u popelnic jsem našel tohle. On to nefunguje, protože to je připojené v zásuvce, protože jsem pájel. Jo, budu to popájím. Jo, jestli nevíte, tak já se balím. Tak já se balím na adapťák. A proč ne? Jako piu. Haha. Piu. To je taky. Jo. Vše. That's all. Já prostě natočím video o tom, jak jedu na adapťák. Why not? Why not? Asi si vezmu kameru, ale na tajněčku, takže jako napište mi do komentů, jestli si mám brát po keše. Protože jestli ano, tak proč ne? Co jsem to řekl? Jestli ano, tak proč ne?